Jaké jsou první dojmy z létání s vrtulníkem Mi-171Š? Strašné, ale strašně dobré. Já děkuji jednak pilotům, děkuji letecké základně, děkuji tobě, Milane, děkuji panu Klíčovi, že už se mě asi nepodaří nikdy zopakovat to, co jsem prožil. Je to jedinečný zážitek a musím říct všem obyvatelům, že a jsou hrdí. Hrdí na to, že Boskovice jsou krásné, přejím, aby měli tak, jak já, možnost se na Boskovice podívat z hora.